zdravím vás, ja som KSFK a pri tomto videu budeme Peanut Club, kde som skúšal RP host zatiaľ, no dúfam. A vlastne budeme vidieť, ako prebieha normálne day in facility. Ja som Chaospy, takže je crazy. Tak ako sa máš, Dčko? Ale bude to, točím coinov. Ja vôbec neviem, kde máme to. Našeho Celgard umrel. Umrel. Podľa mňa, hej. Jaj. Toto je Ingot, poprosím stav Celgarda. Ten zemřel. Jaj, výborně, on zdechl. Je to v piši, nemáme Celgarda, máme iba jedno Dčko. Máme tohto tu motherfuckera. Pane, kde jste vzal tu coinu? No já nevím, to jsou peníze. Bola položená. Oni tu mají peníze. Kesti. Oni tu mají klud, Major Scientist, klud. Tu mají peňažný systém na jedno. Takže právě vtedy, že robí testy, získávají peněží a za peněží je jedno. Idiota, zabijem a prvé! Maďare, drž hubu, my si bereme, otoč se. Hej, já bych se ho zabil. On je rád, že tak toto zkusím. Pokračujem dám. Pojď za mnou. Pane doktor, nemovitosti, já vás doprovodím. Já ho potřebuju vzít do Candy, do 330. zdroju. A potom ho hodíme sem. To je proti etickému kodexu, bych som rád povedal. Pane doktor, nemovitosti, já vás doprovodím. Maďare, seš novej Celgard, dělej pracovat, já tady mám práci, pojď. Já bych som radši jakože oživil tohto týpka, brácho. Pane, pokračujeme. Jeho krk bolel, on spadnul. Ale však je rozkropený. On neměl ochranu kolen. On neměl ochranu kolen a spadnul. Já dostal lak. Neměl chránit kolena. Tady pojď. Máme Alfu 1, skvělé, kámo. Tam ne. Tam nemůže. Jo, a to Pardon. Incelé plexislo. Kam se prejít a lak. Ty běž k posrným celám ty matláku. Počkaj, můj mozog dostává brain freezing. Já dostávám freezing, kámo. Dostávám freezing, vole. Hej ty, Zdrav, tam, jak? dejte mu co zbaň, ať uklid armorky. Ok. Já dostávám brain freezy, ježiši. Já to jdem tam dať, kde je armorka. Mora, já dostanu. No aha. No je to lepší, toto je. Tak jako ten flashbang můžeme hned jako použít. To je iba tak pár stavěk. Mor. Head Scientist tam urobil nový Celgardo. Já jsem to aprobnul. Já vás zapruvňujem naspäť. Ty vole. Haló, vy ste Celgard? Tak už máme Celgarda ďalšieho. Dej mi můj revolver. Jak to můj revolver? Ne, ty si Celgard, zostan si v celách, čauko. Máš byť v Dej mi celách. můj revolver. Dej mi ten Revolver, v armorke máš revolver, chod si pre neho. Oni už Telefon volá Celgarda. Ty vole, někdo vám volá. Ano. Jestli nemáte koho hlídat v celách, tak můžete freeroomovat. Píča, vole. Já jdem tam toho head scientistu normálně, že stop. Já jdem toho head scientistu naschodit. Head scientista. Pane Combine, Otečkové, já potřebuju chcát, takže já jdu teďka AFK. Celgarda. A roupuje, protože počká nemá nikoho Počkej, se mě to chci screenshotnout. Sajte advisore, tenhle ten Maďar kam jinam. Počkej. Takhle nemůžu dělat dobře práci. Děkuju. Len som vás Hlídej prišiel checkpointy. upozorniť.
počkej, já zavolám Overwatchu a daj mi chvíli. Lomero mi volá Overwatchu, vole. Takže otevřená armorka. Co tady někdo je? Tam si mám taky pocit, že odcel guard Freganu. A nezavřel to za sebou. Ne, já tam ještě budu. Ne, jdem nějaké dementné checkpointy. Nech si hlídá sám. Aby ho nebylo odkory. Takže jako to urobím? Mám capture týpka, brácho, hell nah, bitch. Kámo, mám capture týpka, vole, kámo, easy. No, ukáž. Ej, jo, čo se tam děje? On si to nezatvára gateu. Vypadni, Maďara, nikdo tě tady nechce. But it's not so good, I do not enjoy it so much. Jasný. Co budete rychlíte na něho, jak kdyby to... kdyby to se otevřel, neříkám. Kámo. Kámo, vraca! Lomeno mi střeka na něho levandulový extrakt, vole. Lomeno mi střeka asi byl levandulový spray a... Neexistuje. Lomeno mi střeka na něho levandulový spray, vole! Už se má... Čo, vole, jsi klidnej! Lockdown jděte to, Lockdown děr 18 okamžitě! No, Počkej, daj mi chvíli. já to tam hodím, čekaj, já tam hodím. Jenom, Marcpane, já tě chci říct, že kdyby si na mě, vole, nestřel mě, tak já bych na vás se nerejdžil. Dobrý, náhra. Ale mě, jeden z vás mě trefil. Kamo, je to serem, vole. No. Já bych som od toho išiel preč, troška. Ja by som zariadil evakuáciu, chlapci, nech nič hovoriť. Levandule potřebujeme. Ja som vystrekal asi celý môj sprej. Já počkej, já vím, pojď tam, já vím. Ono máme problém troška, no. Jaký, pane Matěj Ingot? Já vím, Máte levandulové spreje, že? Tak poďme to holdiť zatiaľ, ale nevstupujme, lebo tam je armáda zombie, ale to... No, jeden. Mám granát. Aj tak je to armáda zombie od fyzio, vole. To nepomůže. No, to ještě to zhorší, lebo ak to hitne 049... Zavolám se do Lezory. Pokud si dostanete tuto heavy armorky, celgádně jsem byl přeměněn na MTF personál. Můžou mít heavy equipment. Takže čák, my jsme tam Heavy armor je hodili tady flashbang. entrance zona, jo? Tam ta armorka, nebudu nic, jo? Čák, my jsme tam hodili Konču hovor. levandulu. Lomeno místo podačečka. Když tak každý facility guard má trošku levandule, jo? No, Úplně říct. musíte využít vaše spreje, lebo já jsem celý můj vystrekal na ně. Dá, hej, ty. Maďar se vystříkal, no hej. Pojď za mnou. Ty máš zbraň? Já, jo. Dám. Dobré. Ty tu když tak si má zůstat, jo? Ok. Ty, jde sem. Mám sebe nějakou levandule. Jdeme do entrance, tě přeměním. Na profesionála. Takže vy jste v komunistické straně, alebo jako? Tohle jsou už je mimo RPL, dobré. Jak mimo RP? A jak o tečkově, tohle je mimo RPL, já podporuju všechny strany. Jo, ale i tečkovo. Na. No, tak odkiaľ ste? Podporujete. Evropa. Jo, výborně. Řekl jsem živýho. Resuscituj ho, proboha. Lomeno mi resuscituje. Tak, dožer si medkit, vole, ještě si Ale bude muset táhnout na zádech. Nefungovalo, už jsem zdechl. Ne, Jak kámo, nefungovalo? lomeno mi zatýkal. Měl mu do hezky. Nedal jsem ti do hezky. Daj mi chvíli. Víš co? Ne, zapl si ho. Kámo, To ti už neberu. Ale nikdo nevě, protože kamera... Toto je Mission Command, prostě nikdo nevě.
No, pokazili, náš náhradný plán je snažiť sa demolovať túto sajtu ako najviac môže, takže choďte do toho, ináč dostanete gulou na mŕtvého typka. Mission Command zboho. Tak kámo, je to vykropiť. Kámo, easy. Kámo, ja som to dostal. Halo, pane, jak se tam? Idem si pre všetkých z vás. Halo, pane Advisor, slyšíme se? Chci nahlásit, že 1Dčko je v heavy containment zóně, possibly v entranceu. Chcel by som upozorniť, že ako túto zrádca Side Advisor je mŕtev! Čo, robím svoj vilenárk, nechaj ma robiť svoj vilenárk. Teraz sa schovám na 3 hodiny a potom ich ambushnem znova. Nechaj ma robiť svoj winterárka, teda vilenárk, kamo. Nechaj ma, let me cook. Otvírat. Ty vole, ja som mal to... Ty Fox je totální píča, většina má řekl děkuju, vole, kvůli tebe jsem chcípnul. Já musím říct, že já jsem bridgenul kvůli tobě, Foxy. Ano, pičo. Jo! Ty jako koko musíš se jít do doktora, vole, když máš zombík. Kámo, vieš o tom, že ja som bol celú dobu chaos insurgency spy, vole. Je u piči. Kámo. Ja som zabil Side Advisora pár sekúnd, kámo, potom sme vstúpili do heavy. Dobré, pojďme do heavy containmentu, děti. Já jsem nevzal žádnou kartu, co? Ok, já to zárpím, že mám tu kapitánku, že jsem jí ukradl do svého těla, vole. Není zač, ale to je to.
Mrde dětský, vole. Actually rageuje. Ano, vole, už jsem si to vzal za jedničku po delší době, vole, ale ne, pičo, nějaký jako maďarský řekne, že do doktora, pojďme projít, nevím, projít heavy, okej. To je to přehrává. Chcem zničit tuto sajtu, kámo. Chápeš, že to byl můj milionár? Tě vole, to je to problém, vole. Mně se líbí, Co se ti mně se líbí, jak se smál, vole, do toho skurvenýho toho, vole, a pak se na tě dojebali. hraj? Nevypadá to, že by to tady bylo docela fresh. Teda špatný voice, kurva. Jdeme. Ten dopíše odsaď. Přesně, jdeme na surf. Teda už jsi slorovej doktor, vole, máš vzal si kartu, vole, dáme je do prdele. Vzal jsem kartu. To tam taky poměrně bylo. Projedeme jinudy, vole. Ani nebyli. Ale tady to se mnou. No, já jsem totálně to išel a zabil jsem ho, no. Jsou MTFK, jakoby. Tak, reznul jsem toho, vole. On byl... Ale oni byli... No to je to? Co, ty jsi umřel jinde? Ne, já jsem ho mal capturenúť, ale no, A to Miku, ty jsi umřel kde, prosím tě? on umral tuto. Já, tak ono stejně spolu jako MTF, to je jedno. No. Mám. Pokračujeme v krasu jízdě. Ty vole, tady. Jdeme za ním. Jdeme za ním, jest. Můžeš mi dát Nemůžu dávat speed boost, já bych vám hrozně rád dával všem speed boost, ale nemůžu. Tak to řekni, že jsme měli kokain. Yes. Jdeme na surf, mrdáme do pítě. Halo, vy byste ještě byli retardovaný. To jsou tu. Kaosek. No, my jsou honí! Co, Jasné. Pan doktor, do toho mě rovně. La, pojď sem. Kámo, jak to, má Infinite Sprint, ten zmrt. Lebo RP-ně RP, chápeš? RP-ně RP. No ty čekáš, jak už prestaň šprintovat, ček more, za chvilku skolabuješ, bro. To stihnu, to nestihnu. Dobrý, sereme na něj. Jdeme na něj, jdeme na surf. Jdem do Keby píče. MTF-ka prostě zavolali to, vole, jak se to volá. Kámo, prostě za kontaminaci lighty. No to nemůžu, protože já jsem až moc důležitý asset, oni to nemůžou riskovat, že jo? Kámo, Alfa 1, ty máš fakt jako šťastně. No, já jsem chtěl být Omega 1, ale nemohl jsem. No, já jsem, no, držte si kokot. Asi tak nějak. Kámo, Outside. však to otvor, to Jak ne, vole, však já mám kartu, co vaří hra. Já nevím. Hraně Open varí. up, pičo. Puste nás ven! Pomoc! Otevři Puste nás ven! Otevři to, kurva. Daj tu kartu, musíš Je dát tady tu chaos, přiložit. potřebujeme pomoc! Mín, bajlo mi nový zvoní. Zájem. Kámo, Držte piču! Ty odkud mluvíš, ty? Nekokot, nekokot. Halo? Ano, protože jí měl papež. Prej měl papež. Dobré, můžeš otevřít jízko, když máš kartu. Nemůžu. Za to gateu jsme detektovali SCP-049. Počkáte, já si vlastně to. kartu, vole, tak ji přilož, ne, vole. Totiž Něco nefunguje! Dej si bypass, dej Tak si to do toho dá, no vidíš. Ty vole. Kámo, Zajímavé. to bylo čo? doktor, protože má kartu. Doktor má kartu. Lorovej doktor si může otevřít kartu. Já bych se rád povedala, aby se tam Ale já čerstvnu zombíky, že? Protože... Taky píšu. Ne, on nepotřebuje, Šrapnil na
Můžu, já jsem se speciální. Hele, seš... Chcete respawn? Kámo, A nechal spawn, vole. Ani náhodou, chci být zombie. mám je jako receptnout, jako teoreticky bych měl být schopnej, víš jak, jakože on jeden granát je fragmentační. Seš ještě. Tam vybuchlo trochu více granat, aby... No, Ok, tak jo. No. Koho jsem měl druhýho, kdo byl ten druhý? Major Scientist. Tapeš. Ty dva neresu. Tak, pánové, jdeme. Tak jen ty respawn, jako kapitáni. Ne, dáme teďka chaos a to už bude poslední spawn. Takže tam to je perník sám, samostatný. Zamkněk. Dáme... Hej, Dám special. já jako nechci být guys jako Volají ti kamarádi samozřejmě přes telefon. Předou posily a taky detekovali na Surfaceu na 4.9, tak ji zkuste zabrat a odnést pryč autem. To snad zvládnete. Jepí. Snad mi S2 neuteče. Já neuteče, čo robí teda? Nejsou ok. Raz, dva, raz. Tak. Tuto rola. Táto rola. Je, táto rola. Já jsem chtěl, že lodi se rolí. No, Sorry. já jsem chtěl kulom a... Zkuste zabrat na 4.9 a odnes je autem. Já našla do sajty. Jo. Tam ještě bezpečnost. To je. Ako za ti máš lovra. Takhle. Jo. Já tři děkuju. To mal zatknúť, ale po tebe kropil. Ja reálne som musel zabiť toho. Dobrý. Jaj. Dobrý, ale išiel som späť Dobrý do deň. sajty, brat. Hej, počkej, on tu, však ja som okolo neho prešiel, som čakal na vás. Podľa Julky mi volal telefon, mám... My ti volali. Daj mi chvíľu, máme tu okuliarky, tak si dám okuliarky. Daj mi chvíľu, ja si dám okuliare. Ne? To? Aj, jau! Moje oči! Moje oči. Kluci. Chlapci. Hej. Kepčernoť. Dana! Bacha! To není pro, já na vol dostal. Musíme ňuku! Ňuku! Ať kurva. Ideme to zničiť! A ty umím? Zničíme! Ja je dobré. Asi ja to máme to Pozor, musíme ňuku ináč. Au. Počkaj, to Sú tam dvaja. Kámo, ja kropím teba, ale... Ja kropím, ale kámo doktora viac, ako signamentové kšery. Chraň mě. Au. Počkaj, ale si máme hodnout na bezsovky. Řekl jsem zabrat. Nemůžeme! Zabijam zombíkov, Nedá já mám sa! doktore, zabijam zombíkov, mě nezajímá ten doktor. Aha. On má god mod! Zomrel. On má god mod, ten vole doktor. Jako zabíjeli, jenom Píšu, Zotra nemůžu zabít. perníku. No, píči. Já vím, pojď jsou kreteni, já jsem si se nachodnout, vole, jinak bych Tak se žebím. Kde mi... No protože nikdy nemůžu zabít! Štěr! Na omráčenie za mňa. Za mňa by to A to mi to rage kvituje, normálně až. Kamo. Reálne to čo bolo, že armáda zombí, vole, proti malým
si kokot. To sú fakt jebnutí, fakt. Ale prostě oni jsou kokotí, oni než by si... Povedalo sa, že sa do neho nemá strieľať, tak sa do neho nestrieľa. Ktoré oni sú Ale tak kokoti keď prostě. je